Most je rozbořený. Je tu ještě jiná cesta na hrad? Most spadl? To je mi líto. Byla to jediná cesta na hrad, snad kromě... Víš ještě o jiné cestě? Staří lidé tvrdí, že je tu ještě podzemní průchod, který vede na hrad. Ale je to jen báchorka. A pokud existuje průchod, nikdo neví, kde je vstup. Nevím, jak se mám dostat do hradu. Můj čas se krátí. Pomoz mi, prosím. V této oblasti se traduje spousta starých legend. Hrad prý byl postaven z kamenů, které sem z hor přineslo tisíce mužů, kteří zemřeli vysílením. Staří lidé říkají, že hory jsou protkány tunely, kde straší duše zatracení. Kdokoliv se do hor odváží, je blázen. Nemám na vybranou. Závisí na tom život mé ženy. Musím jít. Ať tě Bůh ochraňuje při tvém poslání. Je možné, že chatrč skrývá cestu do toho pekla. Měl bys tam jít a porozhlédnout se. Ale k chatrči se nyní nemohu dostat. Musí existovat nějaké řešení. Já ten dům příliš neznám. Nejsem ta správná osoba, která ti může pomoci. Most je rozbitý. Měl jsem potíže dostat se zpátky do hostince. Musíte mi pomoci najít jinou cestu na hrad. Viorel zuří. Zavřela jsem dveře hostince, abych se vyhnula jeho hněvu. Myslím, že je přesvědčen, že ti pomáháme. Mám takový strach. Co jen se to s námi děje? Potřebuji tě více než kdy jindy. Jak se mohu dostat z hostince a dojít k hradu? Pokud tu není jiná cesta, musím se postavit Viorelovi. V sázce je příliš mnoho. Ne. Nemohu dopustit, aby ti ublížil. Ti lidé jsou ve spolku s ďáblem. Nemůžeš vyhrát. Je tu cesta ven. Pár dní před svou smrtí mi manžel řekl o tajné chodbě ve sklepě. Honem, času je málo. Ukaž mi to. Bohužel jsem nikdy nevěděla, o čem to mluví. Ale vypadal tak vyděšený, tak nemocný. Možná něco najdeš v jeho deníku. Dala jsem ho do skříně. Ale prosím tě, buď opatrný. Ať je dole cokoliv, zabilo to mého muže. Madam, musím se co nejdříve vydat na hrad. Na hrad? Ale je velmi pozdě. Cesta je dlouhá a nebezpečná. Musíš být vyčerpán. Dnes už se s cestou na hrad nezatěžuj. Připravím ti pokoj a zítra si o všem promluvíme. Zítra bude pozdě. Musím jít na hrad hned. Opravdu chceš jít? Dnes je předvečer svatého George. Úderem půlnoci začnou venku rejdit zlé síly. Uvědomuješ si, kam chceš jít a co tě tam čeká? Zůstaň zde. Nechoď kvůli své matce. Po týdnech zkoumání jsem konečně pochopil smysl dračího kruhu. Kruh je klíč. Klíč do pekla. Do světa draka. A dveře do tohoto světa jsou přímo pod námi. Musím si pospíšit. Musím ochránit svou rodinu. Zatarasil jsem průchod a ukryl prokletý kruh na místo, kde svatý George ochraňuje živé i mrtvé. Ve jménu všech svatých, ať zůstanou dveře navždy zavřené. Závisí na tom naše životy.